Ahoj člověče, tě srdečně zdravím. Vítám tě dnes v Dream Wheelcastu Časosnové inspirace. Moje jméno je Kateřina Andělová a jsem zakladatelka Dream Wheel Academy. Dneska máme Dream Wheelcast ne v pondělí, ale v úterý a to proto, že včera jsem cítila obrovskou touhu být s dětmi, věnovat se dětem a tak nějak neřešit povinnosti, které potřebuji dělat, nebo ne povinnosti, ale i radosti. A tak jsem vnímala, že se potřebuji naplno ponořit jenom do toho tady a teď s dětmi. Takže jsem si říkala, že přece jenom Dream Wheel je můj projekt a je úplně každému jedno, jestli je to v pondělí nebo v úterý. Hlavně, že to je. Dnešní téma. Včera měl být krásný rozhovor Dream Wheelcast a s mým milým hostem, na kterého jsem se velmi těšila. A právě, jak jsem už říkala, tak jsem potřeba být s dětmi, proto jsem to posunula. A myslela jsem si, že vůbec Dream Wheelcast tento týden nebude. Ale pak ve mně zůstávala taková niterná touha, opravdu i přesto, Dream Wheelcast natočit a říkala jsem si, a jaké téma by tak bodlo, jaké téma by tak padlo. No a všimnula jsem si, že článek a téma sexualita ve snech, sexuální sny a nevěra vzbudilo opravdu krásný a hojný zájem a zároveň jim přišly určité otázky, tak jsem si říkala, že to bude téma, které stojí za to otevřít více do hloubky a stojí za to natočit o něm Dream Wheelcast. Než se pustíme do tématu, tak já se ještě pozdílím na Facebooku, takový ten klasický technický začátek. A zároveň tě pozvu, jestli mě teďka vidíš a slyšíš, tak ahoj. Prosím tě, napiš mi, jestli všechno je dobře vidět a slyšet, když tak, abych se nějak opravila nebo přenastavila. Tak, já se tady pořád nevidím. Tak ještě jednou. Dneska vysílám právě z telefonu a notebook mám vypnutý. Notebook mám na otázky a na sdílení. Tak to je velmi zvláštní, protože já to tady pořád nevidím. Jo, jasně, já jsem na svém profilu. Já to právě chci sdílet na svůj profil. Ano, už se vidím. Super. To je vždycky vtipný. Další možnosti sdílet. Aha. Tak já to tady z notebooku nemůžu sdílet k sobě na profil. Tak to nevodí. Takže technická chvilka už je za námi. Nechám si tady notebook. Ahoj Čeňku, zdravím tě. Nechám si tady notebooka na vaše otázky. Všechno OK, moc děkuju. Tak jo, takže se můžeme pomaličku pustit do tématu. Já jsem tohoto téma otevřela minulý týden, protože se mě přímo týkalo, procházela jsem jim a tak nějak i takhle skládám celkově a Dream Wheel, že procházím něčím a něco mě inspiruje a pak to sdílím. A když jsem si říkala, že bych chtěla pohovořit hlavně o nevěře ve snech, tak jsem si uvědomila, že se to pojí se sexualitou ve snech a zapřemýšlela jsem se nad tím, kdy mé sexuální sny začaly úplně poprvé. No a v článku jsem uvedla, že to bylo v období, kdy jsem byla těhotná. Ale já jsem si pak rozpomněla, že to bylo ještě mnohem dříve. Tak super, jsem tady zpět. Tyhle ty sexuální sny totiž začínají u chlapců a dívek v raném dětství, tak jako v pubertě samozřejmě se v nás probouzí menstruace, u mužů se probouzí noční, právě se tomu říká vlhké noci nebo mokré noci. A to je ten první kontakt s tou sexualitou ve snech. A já mám pocit, že v tomhle období ta sexualita přichází, protože se ukazuje a dává o sobě vědět, nějakým způsobem chce to téma být viděno, slyšeno, uznáno, prozkoumáno. A když tomu dáme pak přes den tu vhodnou pozornost, tak potom to téma nás krásně dál nese životem. Ale pak, když se z toho stává určité tabu, je to zaobaleno do určitých nehezkých nebo náročných rozhovorů nebo zkušeností, tak v tu chvíli tohle téma pak intenzivně v našem životě přejímá pozornost a projevuje se pak ještě někde jinde a jinak a pak právě i skrze sny může tak. K tomuhle období dost často patří i sexuální sny s rodiči.
O tomhle tématu se příliš nemluví. No, veřejně se o tom nemluví asi vůbec na určitých seminářích osobního rozvoje nebo na škole v psychologii. Tohle téma je velmi živé a patřičné. A já jsem se právě o tomhleto tématu dozvěděla na škole přírodní medicíny, kde jsem chodila, kde jsme měli konstelace. Poprvé v životě jsem měla kontakt s konstelacemi a tam jsme o tom mluvili. A já jsem z toho byla velmi v šoku, protože to bylo něco, co jsem já i sama prožila a velmi jsem se za to styděla a vůbec jsem nechápala, proč se to děje a přišlo mi to úplně jako obrovské tabu. Ale když jsem pak zjistila, že to je vnitřní iniciace a je to naprosto v pořádku, tak se mi obrovsky ulevilo. A tohle jsem tady do článku nezařadila a vytahuji to teď, protože myslím si, že je fajn tohleto zmínit, protože je to taky typ sexuálního snu, který k dnešnímu životu patří. Schválně, jestli máš tu odvahu a tu chuť, tak sdílej se mnou, napiš mi do komentářů, jestli tohle znáš, jestli jsi s tímhle prošel nebo prošla a jestli si to v životě sama byl schopen prostě nějak srovnat, pochopit, co se děje a proč se to tak děje, anebo třeba dodnes ještě pořádně nevíš, co a jak. Já můžu říct, že když se tyhle ty sny přijmou a dá se jim nějaká priorita, nedělá se, že nejsou, a otevřou se, zří se, tak jsou v nich potom ukryté velké poklady. Protože, jak už jsme si několikrát říkali, sny hovoří symbolickým jazykem. To neznamená, že když se něco ve snu děje, tak se to tak skutečně děje, ale má to nějaký hlubší význam, nějaký hlubší podtext. A u toho milování to může mít více význam. Samozřejmě, co člověk to unikátní výklad, to unikátní význam, ještě k tomu záleží ten kontext, který k tomu je, jestli to probíhá ve tmě, v noci, v nějaké ošklivé, studené, chladné kopce, nebo to probíhá někde v láskyplném prostoru. Jo? Tam prostě ovlivňuje ten sen a ten výklad obrovské množství úhlů pohledů. Ale existuje nějaký princip, základní princip, který můžeme si použít nebo se z ní inspirovat pro ten náš výklad. A když tady hovoříme o tom, že se ve snech fyzicky propojujeme s našimi rodiči, tak jde o to, že my v tomhletom raném věku, a když se to nestane v tom raném věku a stane se to v pozdějším věku, tak to taky nevadí, protože pak dobíhají nějaké věci, které se nestaly v tom raném věku, nebo jsme je tam potlačili. Tak dost často je to o tom, že my právě přejímáme určité kvality a zároveň to pro nás taková iniciace do našeho osobního sexuálního života. A pak, když se to stane jednou po druhé, je to v pořádku, je fajn to přijmout, poděkovat a nechat to odejít. A nemusíme z toho dělat nějakou velkou vědu, můžeme se podívat a zahloubat si, co ten sen nám ještě více chce ukázat, chce nám říct, jak nás chce nasměrovat, ale je nutno si přijmout a říct na rovinu, že naši rodiče jsou pocházíme z nich a oni vlastně jsou našimi vstupními bránami i tady do toho světa, takže jako průvodci nás dost možná do těchto světů pouštějí. A zároveň také, když se tyhle sny odehrávají i v pozdějším věku a ne právě v tomto raném věku, tak to může být i o tom, že my jsme třeba v nezdravých poutech s našimi rodiči. A právě nám můžou v našich životech simulovat role partnera, partnerky. A sny nás na tohle můžou právě upozorňovat. Když je to v tom raném věku, tak to dost často bývá jako iniciace, brána, nějaký vstup do sexuálního života a požehnání i nějaké seznamování a zároveň je důležité vědět, že tam někde v hlubokých úrovních nás tyhle ty touhy můžou být a jsou v pořádku, když jsou přijaty, uznány, viděny a proběhnou skrze sen, jsou realizovány, tak jsou vyčištěny a my můžeme jít dál. Můžeme si i rozloučit a dát svým rodičům to základní místo, které mají v našem životě, a to jsou naši rodiče. A když tohle neproběhne, tak právě potom se může dít, že si z nich uděláme partnery nebo jdou s námi v roli toho partnera, partnerky tím životem tak trochu nevědomky, nepozorovaně. Taky asi znáte ten klasický jev, že si vybíráme partnery podobný našich rodičům, ale to je trošičku jiná situace. To hlavně jde o to, že si nám ty partneři nám zrcadlí něco, co máme porušené v našem vztahu, nebo co rodiče nám
symbolizují a nějakým způsobem, nechci říkat jako provedena, něco, co nás ovlivňuje, ale je to vzájemná dohoda samozřejmě, ale je tam něco, co máme nespracované a proto přichází ten partner, aby nám to zrcadlil. A trochu jiná úroveň. A právě když tam ten sexuální sen v tom pozdějším věku, tak to může být tak, že my jsme si právě udělali z naší maminky, tatínka partnera. A to nemusí být vůbec nějaké, že bychom třeba spolu bydleli a opravdu jako docházelo k nějakým úzkým věcem, ale to může být na mentálních jemných úrovních. A na tohle opět úžasně slouží konstelace a vidím, že se dívá Čeněk a Čeněk je úžasný konstelátor, takže když se tam tohoto objeví, tak velmi doporučuji si tohleto potom jít posadit naspátek, narovnat si ty vztahy. Možná Čeněku, kdybys tomu měl nějakou poznámku, tak klidně doplň. Takže tohle je první, taková bych řekla jako první úroveň a první rovina těch sexuálních snů. A to je úplně vůbec to seznámení se sexualitou, potom to propuštění se skrze rodiče a potom to jde dál. Samozřejmě to jde dál podle toho, jak se vyvíjíme, co v životě prožíváme, u každého jinak. A jak už jsem tady zmiňovala, tak pro mě to bylo velmi, velmi obdobné a velmi intenzivní v období těhotenství. V tomhle období já jsem byla už nějakým způsobem propojená se svým ženstvím. Předtím jsem byla na kurzech pánevního dne, jak cvičit s pánevním dnem, ale pořád pro mě byl nějaký sexuální kontakt sama se sebou obrovské tabu. A takové, to se nedělá, nebo takové jako velmi zvláštní. A když se mi začaly zdát sny, kdy se pomilovávám sama se sebou, tak jsem z toho byla vyděšená a obrovsky jsem se styděla to komukoliv sdílet. A nevěděla jsem, co s tím, co si počít, jak k tomu mám přistoupit. A ty sny byly s falešným probuzením, že jsem se několikrát v noci budila, nebo jsem měla lucidní sny, ve kterých prostě jsem se probudila, věděla jsem, že je to sen, ale zároveň jsem byla vedená k té aktivitě, kterou jsem vlastně zároveň i nechtěla. Až právě jsem pochopila, že tím, jak jsem těhotná, tak se potřebuji propojit se svojí vagínou, potřebuji se propojit se svým ženstvím, protože to je brána života a já tou bránou za chvilku budu vypouštět dítě. Takže nejvyšší čas, abych tu svoji bránu poznala, abych naučila se s ní pracovat, abych věděla, co jí dělá dobře, jak se s ní kamarádit a zároveň i k předporodním kurzům a byly nějaké techniky, které byly o masáži hráze, o masáži vagíny jako takové. Takže to jsem taky absolvovala. A když tohoto téma já jsem si zvědomila, přijala ho, začala na něm pracovat, začala jsem ho potom sdílet i tenkrát, myslím, se svojí blízkou kamarádkou a začala jsem to teda přijímat, tak tyhle ty sny ustaly a neměly takový tlak na mě a neustále se v té velké intenzitě neopakovaly. Protože já mám právě pocit, že jakmile nám sen vyjeví nějakou moudrost, kterou uzná za vhodné naše podvědomí, že je potřeba vidět a propojit se s ní, čelit jí a vyřešit ji v tom denním životě, tak jsou dvě možnosti. Buď se nám to ukáže, my to úplně zavřeme a celý se to úplně zavře, až si řekne ten náš vnitřní systém, aha, ještě není čas, tak já počkám a vybuchne to zase někdy jindy a někdy to pošle přes ten den skrze nějakou věc, třeba skrze nemoc nebo skrze nějakou katastrofu a když tomu nedáváme prioritu, tak ta druhá varianta je, že nám to neustále opakuje, neustále nám to servíruje a pořád, dokud se nezastavíme a nepřiznáme si, že je opravdu potřeba s tím něco dělat. Takže tohleto bych řekla, že je i typ snů, který dost často vídám u svých klientek, ale i u svých klientů. A u těch mužů to bývá velmi náročné sdílet, protože my ženy nějakým způsobem jsme ještě otevřené tomu žena s ženou, nebo nějakým způsobem jsme více otevřené tomu komunikovat, i více třeba experimentujeme v téhle oblasti a uvědomujeme si, že je potřeba tím experimentem projít. Ale u mužů to bývá velmi velké tabu, protože možná už ne tolik v dnešní době, dneska už je to takhle zase více uvolněné, ale pro muže přiznat si, že má třeba sexuální sen s mužem, anebo sám se sebou, teď se bavíme o tom ještě sám se sebou, tak to bývá velmi citlivé.
No a já jsem právě teďka už trošku přebrouzdala do toho, když ženy mají sny, stejné sexuální sny se stejným pohlavím, tak jako muži můžou mít sny, kde se propojují se stejným pohlavím. A tohle jsem hlavně myslela, že je pro ty muže náročné komunikovat a sdílet, ale tak i pro ženy. Ale ženy jsou v tomhle více rozvernější a více otevřené. A právě sexuální sny se stejným pohlavím dost často přináší velmi podobné téma jako sny, kde se dochází k samopotěšení. A tyhle sny nesou to téma objevení se a propojení se s mužstvím a s ženstvím. A stejně tak to i vnímám, když máme sny s jiným partnerem, tak jedna úroveň, jeden možný výklad je právě to přejímání těch mužsko-ženských kvalit na nějakých hlubokých niterních úrovních. A je velmi dobré tohoto pozorovat a ty sny se samozřejmě vykládat po svém, ale vnímat, když se tohoto děje, jestli dostatečně pečuju o své ženství, o své mužství, jestli jsem s ním obeznámen, jestli dělám všechno pro to, abych to mohla kultivovat, jestli tomu rozumím. Rozumím a zároveň to cítím a vnímám a umím to žít, což jsou opravdu velké úrovni. Nebo to aspoň prozkoumávám, což je taky velmi, velmi důležité a už to může být jedním z akčních kroků, který tomuhle tématu můžou pomoct. Takže sexuální sny s druhým pohlavím tohle můžou nést. A zároveň i tohleto bývají sny, které se probouzejí v období naší puberty, jak jsem již řekla, v období experimentů, poznávání se, a v období, kdy se nám otvírají tyhle brány. A to proto, že skrze ty sny právě přicházejí ty možnosti. A taky se můžeme skrze ty sny učit, jak vůbec k sexualitě přistoupit, jak vůbec s ní pracovat. A někdy se taky může stát, že přechází nejprve snová iniciace a potom teprve ta fyzická. Takže, anebo když třeba je fyzická traumatická, tak to ta noční zase vyvažuje, ukazuje a signalizuje, že je potřeba se na ní podívat, je potřeba s tím něco dělat. A tady právě jsem se chtěla ještě zastavit u těch mužů, protože jakmile se tohleto zdá mužům, tak i v těch letech zase to může být něco, co můžou zavřít, můžou to popřít a může z toho být velmi nešťastný, ale je to úplně běžná součást lidského vývoje a je to úplně v pořádku. A myslím si, že jako třeba dneska rodiče můžeme i tohle sdílet s našimi dětmi ještě předtím, než se vůbec třeba do tohohle období dostanou, že se to může stát, že se to může dít, aby z toho nebyli vylekaní, protože dost náročné s našimi dětmi hovořit někdy na tyhle témata. Bývá to takové stydlivé a chechtací a možná i lehonce tabu a plné různých emocí. A je fajn tady tohleto otevřít a jim to sdílet, že takovýhle sny můžou přicházet a že to je v pohodě, že to se nic neděje. A já to vlastně i teďka vysvětluji svému 6letému synovi, protože on má ty tendence mě stavit do role partnerky a je to samozřejmě zase přirozený dětský vývoj a když se třeba dáme pusinky a on vidí, jak se líbáme s mým mužem, tak má chuť mě taky líbat a pak se třeba vzteká a říká, maminko, prostě proč já nemůžu jako ten tvůj muž, a já mu říkám, že z toho velmi vážím, že to je krásný, ale že právě on je můj syn a můj muž je můj muž a tohleto on bude moct dělat se svojí holčičkou, až jednou bude mít, ale ne se svou maminkou. Takže je hezký vlastně s těma dětma o těchto věcech mluvit už od raných od raných let a sdílet to s nimi, protože je to velmi citlivé téma, ve kterém vzniká dost často spousty uzlů, spousty zranění, spousty tabu a z té sexuální energie vlastně vychází vitální, tvůrčí, životodárná energie pro celý náš organismus, pro celý náš život. A když to krásně funguje a pulzuje a je to v souladu a v harmonii, tak je to úplně jeden z největších klíčových elementů v našem světě, těle, životě. A když jsme sexuálně činní a jsme spokojení, tak hlavně my ženy, ale i muži, tak už tomu životu zase tolik nepotřebujeme. To je for samozřejmě, ale já myslím, že je to velmi důležitá součást. Si uvědomuji, že dneska trochu větvím a že se nedržím toho plánu, který jsem si chtěla s váma sdílet. A možná je to tím, že jsem měla nějaký plán, který normálně nemám. Takže tak to je legrační. Tak asi přistihnout sama sebe v tomhle.
No, a napište mi, jestli k tomu máte něco, jestli máte nějakou otázku, jestli k tomu máte nějakou poznámku, určitě budu ráda. A já se teda teďka ponořím dál a to do dalších možností výkladu sexuálních snů. Jak jsem teda řekla, když to tak nějak shrnu, tak jedna z toho je přijímání mužsko-ženských kvalit. Druhá z toho může být jako reakce na to, že se s někým propojujeme a třeba přijímáme něčí kvality, že to nemusí být jenom to fyzické propojení. Další to může být skutečně o tom, že nás ten sen vede k tomu, abychom se s tím člověkem spojili a je vždycky na tady tom, to je zajímavý, tenhle prezent na to vyšel, vždycky na tady tom třetím a velmi záleží, jak já se po tom snu cítím. A to potom může vést k tomu výkladu snu. Když třeba mám sen sexuální s nějakým mužem, není to můj partner, tak to může nést různé významy. Může to nést to, že ten jenom mi přichází jako odraz mého vnitřního muže anima a já tedy přijímám skrze něj své mužství a uvědomuji si, že třeba potřebuji více vyživit své mužské kvality. Nebo je to nějaký konkrétní člověk a já přejímám od něj nějaké konkrétní kvality a potom si říkám, aha, a co on mi předává, co já vlastně od něj čerpám, nebo to může upozorňovat, že se třeba v budoucnu budeme více potkávat, nebo jsme se teďka více potkávat a ty sny to takhle expresivně ukážou. No a nebo tam může být zdvižený prst a může tam být, aha, tam je nějaké propojení, tam je nějaká touha. A to vždycky poznám podle toho, jak se cítím, protože když se cítím úplně klidná ráno, bez nějakékoliv pocitu viny, tak vím, že to je A, B. Ale když je tam pocit viny, tak je to rozhodně C. A je to vlastně něco, co už je potřeba rozklíčovat jinak. A to se maličko dostává i k tomu, když přichází nevěra ve snech. Protože když jsme sami, máme sexuální sny, tak nás to samozřejmě taky může navázat k tomu, že s tím partnerem chceme být a potom můžeme podniknout nějaké kroky v té hmotě, realizaci a můžeme pak s tím partnerem třeba být a sdílet to s ním. Ale když už partnera máme a zná se nám takovýto sen, tak to zase může nést spousty věcí, které nám to ukazuje a zrcadlí. A já můžu říct, že já jsem si uvědomila, že tyhle ty sny jsou pro mě a byly pro mě obrovským učitelem v životě. A to proto, že jsem procházela a pořád procházím uzdravování si své sebehodnoty, své sebelásky. A to je zase téma, které bych řekla, že je velmi společné pro nás lidi, pro naše společenství. A protože málo kdo má úplně zdravou sebehodnotu a sebevědomí. A právě skrze žárlivost a skrze nevěru se nám tohleto může krásně ukazovat a krásně zrcadlit. A nejvíce to tedy je skrze nevěru partnera. Takže pokud se mi zdá, že můj partner je mi nevěrný, nebo jemu se zdá, že on je mi nevěrný, tak já to beru na stejno, to je pro mě stejná zpráva, tak já jsem si to pro sebe vyložila tak, že pro mě to znamená, že mi to připomíná, že já sama sebe si dostatečně nevážím, neznám svoji hodnotu. Protože pak, když bych ji znala, tak a byla bych s ní úplně OK, byla bych s ní úplně slazená, tak bych zářila a přinášela krásný prostor okolo sebe, zároveň bych opečovávala sebe, takže bych byla velmi přitažlivá a můj muž by měl touhu být se mnou a neměl by touhu být někde jinde. A zároveň mě by se to nedotklo, protože pak, když můj muž o mě, o tohle nemá zájem, tak ať si jde, protože já vím, že přijde ten a já chci hlavně toho, kdo si mě váží a vnímá mě a cítí mě tak, jak já si vážím sama sebe a vnímám sama sebe. A nestojím o to mít někoho, kdo mě nevidí a kdo má chuť mě přehlížet a tak se teda dívat za roh. Samozřejmě, že ty nevěry můžou zase nést hluboké věci z naší minulosti, z naší rodiny, z dětství, jo. Může to být karmické propojení. Vztahové záležitosti jsou pro mě pořád něčím, co se neustále učím a pozoruju a vnímám, ale tenhle ten klíč sebevědomí, sebehodnota pro mě přišel jako stěžejní, jako základní stavební kámen k tomu řešení a k tomu pochopení, ale určitě to vždycky stojí za hlubší zpracování a sdílení s nějakým průvodcem, který se na tohleto téma zaměřuje, protože toho může být opravdu hodně.
Ale zároveň chci říct, že v momentě, kdy já jsem tomu takhle přistoupila a pak jsem se do těch snů navracela, já vždycky, když mám sen, který ráno mi přináší nějaké emoce, spíše toho náročnějšího rázu, tak se do toho snu vracím a ten sen pak proměňuji podle toho, aby mě to sklidnilo a když dojdu k nějakému pochopení, tak to pak aplikuju zpátky do toho snu, abych to vyrovnala. A když jsem takhle tohleto udělala, tak třeba moje série nevěrových snů s mým mužem, tak přestala, utišila se, já jsem cítila, jak tím stabilizuju a zároveň jsem vnímala, jak mi tím narůstají kořeny a přichází tím moje síla a pak i příležitost tu sílu projevit v životě, což taky je sranda. Takže i takovýhle význam můžou mít sexuální sny, i tohle můžou nést a já bych řekla, že jsou to sny, kterým je dobrý dávat pozornost a je dobrý si jich všímat, pakliže jsi snivec, který si všímá každého snu, super, pakliže nejsi snivec, který si všímá každého snu, tak tohohle snu si bych řekla velmi výrazně všimneš, protože je cítit i na tom fyzickém těle. No a právě k tomu se váže dnešní dotaz, který právě byl ke článku. Já jsem se ho tady našla a říkala jsem si, že ho právě přečtu, protože se mi moc líbil, chtěla jsem na něj odepsat, pak jsem si říkala, že pro mě bude jednodušší ho přečíst a namluvit vlastně odpověď ve videu. Zároveň se pod tím příspěvkem rozjela hezká diskuze, takže doporučuji třeba si pak najít, je to na mém profilu, a přečíst si. A dotaz tedy zní. Mě na snech se sexuální tematikou vždy fascinovalo, že při nich lze dosahovat skutečně hlubokého orgasmického prožitku. Pomohlo mi to si uvědomit, že orgasmický potenciál leží v našem nitru a lze ho rozvinout bez jakékoliv vnější stimulace. Nebo tam dochází k nějaké stimulaci na našeho astrálního těla. Jak ty tohle vnímáš? Takže moc děkuju za dotaz a Tereska, doufám, že z tohle video si najdeš a utížním tu odpověď, já ti to tak pak pošlu ještě. A já vnímám, a to už jsem říkala několikrát, že naše tělo, a je to i vědecky dokázáno, je propojené s naší duší i ve snu. A to, co my prožíváme v astrálních rovinách, v našem podvědomí, prostě v tom, co se děje v noci, ve snu, to už jedno asi, jak to nazveme, tak ovlivňuje naše tělo a náš mozek často někdy nepozná, jestli se dějou ty věci opravdu reálně a nebo jestli jsou jako fantazie. On to všechno bere, že se to děje reálně. Tím pádem, když ve snu prožíváme něco dramatického, tak nám buší rychleji srdce. Když prožíváme ve snu něco extatického, tak se nám to děje i na tom fyzickém těle. Takže tam není nic, bych řekla, jako příliš přesahového nebo hlubokého. Prostě je to klasická fyziologie těla. Takže to, co sníme, co se nám děje, tak ve snu, tak se nám projevuje na té fyzické úrovni. A já vnímám, že to je proto, že jsme s tím tělem spojeni. Dokud neumřeme, tak pořád tam to propojení je. A já to i vnímám a vidím, že když doprovázím lidi u medicíny, tak dost často ti lidé jsou v nějaké fázi, v extatickém projevu, někde mimo své tělo, nevnímají ho, vůbec ho nevidí, ale to tělo pořád reaguje. A reaguje velmi, velmi silnými projevy. Oni se pak třeba vrátí do toho těla a vůbec si nepamatují, že by to tělo něco dělalo. A nebo se třeba pak proberou úplně někde jinde, než začala ceremonie a jenom koukají a nechápou, kde jsou. Takže to tělo je pořád s námi nějak provázáno a reaguje na to, co my prožíváme i v těch jemných úrovních. A zároveň sny můžou mít nádherný přesah, protože nás můžou učit právě té sexualitě. A můžeme v nich nacházet návody, jak kultivovat tuto posvátnost, tuto energii. A můžeme v nich i přicházet. Já třeba mívám často, že chodím do chrámů, kde přichází mistryně, berou mě k sobě a ukazují mi, jak s tou energií pracovat, kam ji rozdýchávat, kam ji vést, co s ní dělat, jak partnera třeba stimulovat a jak ho dovést do toho chrámu také. Ukazují mi možnosti, ukazují mi potenciál, který ta sexualita má.
A tím, že ve snu mám otevřené vědomí, tak to s nás přijímám, než tady v té realitě, kde to vědomí je trošku zastřeno, neřekla bych egem, řekla bych spíš programy než egem, protože ego vnímám, že mám i ve snu, protože ego vnímám jako osobnost, jako charakter, který mám, dokud nesplynu s jednotou, nebo se nerozplyne, a nevnímám to jako vůbec nic špatného, naopak, jako krásnou příležitost zahrát si individualitu. Ale právě co je na překážku, nebo co způsobuje ty nepříjemnosti, tak není ego, ale programy, které v něm jsou uložené. A právě ty programy jsou často uložené na základě traumat nebo nějakých věcí, které nebyly příjemné, a jsou to jako obranné mechanismy. A právě tyhle obranné mechanismy se spouští v tom denním prostoru a v tom snu bývají uvolněné, protože tam dost často je více to pole toho bezpečí. Takže nám můžou přicházet i sny, které nám můžou ukazovat, jaké to může být. Dost často třeba ženy mívají orgazmy ve snu, ale nemají je ve dne, v tom denním životě, nejde jim to. A to dost často bývá právě spojené s tím, že necítí to bezpečí, nemůžou se uvolnit a nejsou vlastně vytvořeny podmínky, které vedou pro ně k tomu, aby mohli dojít k tomu vyvrcholení. Ale zároveň se taky o ty podmínky třeba neumí říct, stydí se, tam je prostě spousty věcí. A existuje určitě spousty úžasných koučů, kteří tohleto s lidmi řeší. A já věřím, že to rozhodně stojí za to řešit, protože někdy zatím bývá i taková jedna věta nebo jeden špatný zážitek a už se nám to prostě v tom životě valí. No tak jo. Takže to bylo dnešní sdílení o sexuálních snech a vnímám, že to samozřejmě ještě nese různé další možnosti a hloubky a úrovně, ale za mě je to vlastně dneska takhle, bych řekla docela stručně a jasně popsáno, a budu moc ráda, jestli ve vás něco ještě vystane, tak určitě mi dejte vědět. Já si zkontroluju, jestli nebyla nějaká otázka, protože tady mi to může někdo vypadnout. Ne, otázka žádná nebyla. Tak jo, takže já vám přeju, ať tyhle ty sny pro vás nejsou tabu, něčím, z čeho jste nervózní, ale ať jsou to sny, které vám přináší inspiraci, lásku, klid, pohodu a poznání. Měj se krásně, člověče. A já se těším zase u dalšího Dream Wheelcastu, který bude příští týden, pravděpodobně v pondělí. A mám pocit, že to bude od 20:30, nejsem si jistá, ale určitě to dám včas vědět. Tak jo. A nebo to nedám včas vědět a nedej se to potom na YouTube. I to se může stát. Tak jo. Tak přeju krásný zbytek slunečného úterního večera a mějte se krásně. Ahoj.